Takže teď bychom se podívali na tu teorii regulace a podíváme se teda konkrétně na regulaci podle průměrných nákladů a mezních nákladů. Ano? To znamená regulaci podle AC a MC. O co vlastně jde? My se tady budeme zabývat takzvanou cenovou regulací. Co to vlastně znamená? Cenová regulace vlastně znamená, že když tady máme regulátora, to znamená ten subjekt, který vlastně reguluje, jo, a tady máme firmu, jo, tak to vlastně jako by ta cenová regulace znamená, že ta firma by za normálních okolností prodávala, jo, řekněme, za cenu P1. Jo? Ta firma by si sama prostě prodávala za cenu P1, kdyby nebyla regulovaná. Jo? Ale když máme vlastně cenovou regulaci, tak to znamená, že ten regulátor přijde a té firmě stanoví nějakou cenu, řekněme P2, a ta firma teda nemůže prodávat za P1, ale bude prodávat za P2. Jo? To znamená, že vlastně cenová regulace znamená, že regulátor se snaží, nebo regulátor vlastně přikáže té firmě vlastně za jakou cenu bude prodávat, jo? A většinou se to pochopitelně dělá za té situace, že P1 je jakoby hodně vysoký, to je to, co by si stanovila ta firma sama, kdyby ji nikdo nereguloval, jo, tak přijde regulátor a stanoví cenu nižší, P2, jo? Tak, my se tady v podstatě teda budeme zabývat takzvaným přirozeným monopolem. Jak řečeno, ten regulátor bude vlastně regulovat firmu a tato firma bude takzvaný přirozený monopol. Ano? Přirozený monopol. O co vlastně jde? Přirozený monopol vlastně jakoby znamená, že je to monopol, který vzniká, už z toho názvu asi slyšíme, přirozeně. Jo? Tenhle ten monopol realizuje takzvané úspory z rozsahu. Úspory z rozsahu. Ty úspory z rozsahu vlastně jakoby znamenají, že tenhle ten monopol, ten přirozený monopol, když realizuje úspory z rozsahu, tak to vlastně znamená, že čím víc vyrábí množství, tak tím mu průměrné náklady neustále klesají. To znamená, pokud AC, ty průměrné náklady se počítají jako TC lomeno Q, to znamená celkové náklady lomeno množstvím, jo, tak v podstatě pokud vyrábí třeba, řekněme, výchozí situace bude jeden kus, tak celkový náklad má 1 korunu. Takže ty AC, TC, lomeno Q vyjdou 1. Jo? Když ale chce v podstatě vyrobit 10 kusů, tak ty náklady budou 5. Jo? Ty celkový, takže zase TC, lomeno Q. A teď to vypočteme, tak 5 děleno 10 je žádná celá 5. Takže vidíme, že skutečně ty průměrné náklady klesnou z jedničky na žádná celá 5. To znamená, že čím víc vlastně toho chce jakoby ten monopol vyrobit, to znamená, to množství tady v tom případě zvýšil 10x z jedničky na 10, ale náklady mu vzrostly jenom 5x. Jo? A to je právě ten důvod, proč ty průměrné náklady vlastně klesají. Jo? To znamená, jakoby úspory z rozsahu prostě znamenají, čím víc toho monopol vyrábí toho množství, tak tím jsou ty náklady, ty průměrné náklady menší. Jo? A tomu se právě říká úspory z rozsahu. Čím je ten vyráběný rozsah té produkce větší, tak tím má menší náklady, takže tím vlastně jakoby spoří, že jo, nějaký peníze, jo, šetří mu to peníze. Jo? Tak. A teď v podstatě jde teda o to, že my víme, že teda ten přirozený monopol musí mít teda logicky to AC klesající. Jo? Znamená, když si to vlastně nakreslíme, tak tady bude Q množství, tady se máme P cena. Jo? Takže AC vlastně musí být klesající. Jo? Nebo to nakreslíme takhle víc. Jo? Takže AC jsou vlastně neustále klesající u toho přirozeného monopolu. Jo? To je právě taky důvod, proč se tomu říkám přirozený monopol. Protože ten monopol tam prostě funguje přirozeně. Jo? Vemte si, že když tenhle ten monopol, ta jediná firma, která je na tom trhu, jo? To vlastně jako, že znamená ten monopol, že je tam jenom jedna firma na tom trhu, tak když v podstatě dokáže neustále větší produkci vlastně vyrábět s menšími a menšími průměrnými náklady, to znamená prostě s menšími náklady, jo, tak když tam vlastně přijde nějaká nová firma, která tohle to nedokáže, jo, tak je jasný, že ta firma, ta nová, zkrachuje, jo, a zase odejde, jo, takže ten monopol tam pořád bude sám, jo, takže to, že vlastně dokáže jakoby realizovat ty úspory z rozsahu, jo, to znamená, že má to klesající AC, to právě z něj dělá jakoby většinou ten přirozený monopol, jo. Tak, my v podstatě ale taky víme, že vlastně vždycky existoval nějaký vztah mezi AC a MC. Když AC vypadaly normálně, tak AC vlastně vypadaly takhle a MC, ty mezní náklady, je vždycky protínaly ty průměrné náklady takhle ze spoda. To znamená v minimu AC. Jo, tady AC klesají a tady u toho minima už zase rostou. Jo? Takže tohle bylo minimum AC a MC vždycky procházely tím bodem. Takže logicky, tady když to AC vlastně žádný minimum nemá, jo, protože oni vlastně pořád klesají, takže nemá minimum. Jo?
tak v podstatě to znamená, že teda MC nemůžou ty AC protínat, že jo, protože MC protínají AC v minimu a tyhle ty AC minimu nemají, jo, takže vlastně MC musí také neustále klesat, jo, a jdou takhle pod nima, jo, nemůžou je prostě protnout, jo, takže tohle to je MC, to takhle vypadají mezní náklady, jo, tak, teď tam ještě hodíme takové ty dvě křivky, které se tam většinou hází, že jo, to je takový to R, A, R a M, R, jo, když si tam vlastně hodíme takhle A, R, ještě takhle si tadyhle hodíme M, R, jo, to je klasika, v nedokonalé konkurenci jdou A, R, to znamená průměrné příjmy tímhletím způsobem a M, R, ty mezní příjmy tímhletím, jo, to je pořád stejný, jo. A my jsme se vždycky říkali, že to AR, ty průměrné příjmy, jsou také D, to znamená poptávka po produkci té firmy. Jo? Tak. Tadyhle si ještě protáhneme ty MC. Takhle. Tak, a o co vlastně půjde? Teď vlastně jde o to, že když ta firma nebude regulovaná, ano, takže nebude regulovaná, tak je otázka, kde vlastně ta firma jakoby bude vyrábět. Jo, když vlastně nebude regulovaná, tak zase ta firma si najde takovýto svý optimum MR srovná MC, jo, mezní příjmy srovnají mezním nákladům. To je kde? Mezní příjmy máme tady a mezní náklady máme tady. To znamená, najde tu podmínku maximalizace zisku a zjistí, že bude vyrábět teda Q1, kde při tomto množství maximalizuje zisk, protože MR srovná MC, jo, což je v tomhle bodě, mezní příjmy srovnají mezním nákladům. No a podívá se vlastně na AR, to znamená tu poptávku, a zjistí, kolik jsou lidi ochotni za to množství zaplatit. Proto se to vlastně háže na tu poptávku. Jo? A zjistí, že jsou ochotni zaplatit nějaký P1. Jo? To znamená, když nebude regulovaná ta firma, ten přirozený monopol, tak vlastně stanoví teda, jo, vyráběné množství Q1 a cenu P1. Jo? Tak. Jenže to právě znamená, že vlastně to je v případě, kdyby vlastně ten monopol, ten přirozený monopol nebyl regulovaný. Oni se ho právě snaží regulovat a používají tu cenovou regulaci, že mu tu cenu stanovují nižší. Jo? Znamená, ten regulátor prostě přijde za tou firmou, za tím přirozeným monopolem a stanoví mu nižší cenu. Jo? To znamená, teď ale jakoby otázka, kde vlastně mu tu cenu stanoví. Jo? Jestli tady, nebo tady, nebo tady. Jo? Oni se ho vlastně jako většinou snaží dostat k tomu, aby ta cena byla na úrovni mezních nákladů. Jo? To znamená, oni se snaží tu cenu stanovit tadyhle na P2, má tuhle tu cenu, aby vyráběl tohleto množství. Jo? Což je jako dobrý, že jo? On vyrábí strašně moc množství za nízkou cenu, ne? A to je jako fajn, že jo? Pro ty zákazníky a spotřebitele. Jo? Takže tady si napíšeme, když je ta firma regulovaná, jo, tak to vlastně jakoby znamená, že vlastně ten regulátor stanoví, jo, tu cenu P2, tomu odpovídá to množství Q2. Jo. Jenže tady je jakoby problém. Jo. Ono to jde problém, problém je v tom, že když vlastně ta firma vyráběla tadyhle v tom bodě, jo, to znamená Q1, P1, tak v podstatě ona, ta firma, dosahovala zisku. Jenže tady už žádný zisk nemá. Jo? Jak to v podstatě jakoby víme? No víme to vlastně jakoby z té rovnice, že jo? Když zisk se počítá jako TR minus TC, to znamená celkový příjem minus celkový náklady, jo? Prostě to, kolik ta firma vydělá minus to, kolik má nákladů, jo? Tak to vlastně celkový příjem minus celkový náklady jsou zisk. Jo? A když to vlastně trochu upravíme, jak to vydělíme Q a dostaneme, že zisk na jednotku je TR lomeno Q minus TC lomeno Q. Jo, a teď, když to upravíme, tak zisk na jednotku TR, ty celkový příjmy, ty se rozepisují jako P krát Q, jo, kde celkový příjmy vlastně znamenají to, kolik vlastně ta firma, jo, jakoby vydělá, že jo, a to je právě P krát Q, že jo, cena krát množství, to znamená, kolik množství prodám a za jakou cenu, takže když prodá 2 kusy, takže Q bude 2 a P bude třeba 5, jo, 5 korun za jeden kus, tak vydělá 2x 5, což je 10 korun, takže celkový příjem budou 10. Takže TR skutečně můžu rozepsat jako P krát Q. A když ty Qčka zkrátíme, jo, tak nám vlastně zbyde P. Jo, takže místo TR jsme napsali P krát Q a to, ty Qčka jsme tadyhle zkrátili. Jo? No a TC lomeno Q, to jsou, jak už tadyhle vidíme, to jsou ty AC, ty průměrné náklady. Jo?
Takže když v podstatě P je větší než AC, tak to vychází kladný a tím pádem má ta firma zisk na jednotku. No a tím pádem, když má zisk na každý kus, tak má celkově zisk, že jo. No, takže když se to podíváme, tady při tom množství vlastně P je tady a AC je kde? AC je tady. Jo, takže vidíme, že P je větší než AC, takže P minus AC nám vyjde, jo, kladný, protože P je větší než to AC, jo, tak nám to vyjde kladný, jak to znamená, že ta firma vlastně má zisk na jednotku. Jo, ten zisk na jednotku bychom vlastně znázornili tadyhle. Jo, to je ta čára. Jo, no a teď v podstatě, když chceme jakoby, jo, znázornit celkový zisk, jo, tak to znamená, že když tady máme zisk na jednotku, jo, plácnu, že je to třeba 5 korun, no, když vyrábí Q1, což bude třeba 10 kusů, no, když vyrábí 10 kusů a na každý má zisk 5 korun, tak kolik má celkový zisk? Jo, 10 kusů a na každý má zisk 5 korun, takže 5×10, takže tohle to je 5 a tohle to je těch 10, ne? Tohle to je vlastně těch 10, jo, to je to Q1, 10, takže tohle to je 10, takže i tohle to musí být 10. Takže 10 krát 5 je 50, to znamená celkový zisk, kdybychom znázornili tímhletím obdelníkem. Jo? To je taková ta klasika, jo, co se dělá prostě úplně všude prakticky. Jo? Třeba u monopolistické konkurence se to takhle počítá, jo? Už jsme si to takhle počítali a tak dále, tak dále. Jo? I u monopolu, jo, a podobně. Jo, takže tohle by byl zisk 50 korun. Jo? Nezapomínejme, že ten zisk na jednotku, to je jenom tahle čára, jo, jenom to, ten rozdíl mezi P a odečtu od toho AC, jak mi zbyde tohleto, jo, to je zisk na jednotku. Takže to znamená, že tadyhle, když vlastně nebyl regulovaný, tak ta firma měla zisk. Jenže problém je, že teď, když oni ho regulujou, tak to P je tady, že jo, Q2 a P je tady, ale to je pod AC, že jo, kde AC jsou nad tím. Má AC2, jo, takže vidíme, že teď to vlastně vyjde záporný. Jo, takže P minus AC, že jo, AC je větší, jo, takže P minus AC, jo, pokud P bude, no, plácnu 3 koruny a AC bude třeba 5, takže to dosadíme, tak 3 minus 5 je minus 2, to znamená ztráta na jeden kus, jo, kde to vyjde záporně, takže je to ztráta na jeden kus, jo, jsou 2 koruny a to vlastně, to je tohle, jo, jsou 2 koruny. Jo, když dosadíme, jo, zisk lomeno Q je P minus AC, takže P teda bylo 3, jo, P je 3 a AC je 5, takže 3 minus 5 je minus 2 a to je ztráta na jednotku, protože to vyšlo záporný, jo. To znamená, na každý kus má ta firma ztrátu 2 koruny, respektive minus 2 koruny a to je tohleto, jo, to je tenhle rozdíl mezi cenou a tím AC. Jo? A zase, když jsme chtěli celkovou ztrátu, tak když má ztrátu, jo, na každý kus minus 2 koruny a vyrábí tadyhle, jo, řeknu 50 kusů, tak vyrábí 50 kusů, což je tato vzdálenost, respektive to je úplně to samé jako tohle, že jo, tato vzdálenost, jo, ty vzdálenosti jsou stejný, že jo, tato a tato, jo, takže 50 kusů a na každý má ztrátu minus 2 koruny, takže 50 krát minus 2, jo, a dostanu ztrátu minus 100. A to je celý tenhle ten obdélník. Jo, tohle znamená, že v podstatě oni, jako když ten monopol takhle budou regulovat, tak ho vlastně jakoby regulujou tak, že on má ztrátu. Že a to pochopitelně pro ten monopol jakoby není udržitelný, jo, takže teď se zase vedou diskuze o tom, jestli když ten monopol třeba budou regulovat tady, jestli mu jakoby nepovolit nějakou, jo, nebo respektive nedovolit mu, aby si tu cenu aspoň trochu zvýšil, aby měl aspoň nějaký zisk, jo, a teď je otázka, o kolik mu to povolit, jo, jaký ten zisk by měl jakoby dosahovat, jo, oni vlastně říkají, že monopol by mohl dosahovat takzvané slušné míry, jo, slušné míry zisku, jo. To znamená, že jako když bude ten monopol ztrátový, že tak on jakoby může zkrachovat, že jo? Takže to asi jako nebude úplně dobrý, jo? Takže by ho jakoby mohli regulovat tak, aby dosahoval nějaké slušné míry zisku, ale otázkou pochopitelně je, co to je slušná míra zisku, jak velký je slušný zisk, jo? A tak dále, jo? Takže o tom se jakoby potom dál debatuje, jo? Ale už se to jakoby v podstatě tadyhle tak nějak jako neřeší, jo?
Jo, graficky. No, takže to v podstatě byla jakoby cenová regulace, kdy vlastně oni tomu monopolu snížejí cenu, jo, aby prodával za takovouhle cenu, jenže toho hodí do ztráty. Jo, a oni potom jakoby prostě dál řešejí, jestli teda ta ztráta je udržitelná, jestli by třeba nebylo dobrý ten monopol nějakým způsobem dotovat a dávat mu peníze, aby mu kryli tu ztrátu, jo, nebo aby mu povolili vlastně tu slušnou míru zisku, má by ta cena jakoby aspoň trochu stoupla nad úroveň těch AC, jo, protože jakmile cena stoupne nad úroveň AC, tak má zisk na jednotku, tím pádem bude mít celkově zisk, že jo, když má zisk na každý kus, jo, a tak dále, jo. To znamená, tady v podstatě jde teda o to, že oni ho cenově regulovali, snížili mu cenu, ale toho vedlo do ztráty. A teď je otázka, co s tím. Jo, teď už je to jenom taková diskuze o tom, jestli prostě ho spíš dotovat, nebo mu povolit slušnou míru zisku. Jo? Takže to byla vlastně regulace pomocí nebo podle vlastně nějakých AC a MC. Jo? Všimněte si, že tadyhle v podstatě v tom bodě jsme právě na úrovni MC, jo? Když ho vlastně regulujou. Jo? Nebo ta cena je na úrovni MC. Tak. Jo, takže to byla vlastně regulace podle AC a MC.